Sedím v Cčku. A je tady druhá sedačka. S Verčou si hrozně chceme spravit chuť a protože jsme zjistili, že máme fakt hodně velký rezervy, co se týká rozpisu a tak chceme tomu dát nějakou péči. A vypadá to, že se nám povede start na Autodesign Cupu v Běchyních. Teda když to týden předtím nerozmlátím na rally crossu na Slovakia Ringu. Měli jsme sice být na expu v Letňanech, tam budeme celou sobotu, v neděli tam bude stánek, bude tam stát druhý auto, který je vlastně totožný. A nás to s holkama bude stát strašně práce těch 14 dní, protože musíme z toho druhého Cčka vytrhnout motor. A jelikož jsou všichni na závodech, tak to budeme muset zvládnout nějak sami. Každopádně jdem do toho, včera jsme se domluvili, všechno jsme to ušili a prostě nakonec sezóna nekončí na Slovensku. A možná ještě neskončí ani Běchyněma. Takže se těším, Véru, a ještě budu mít vedle sebe.